Zdravím lidi, vítejte na mém kanále, kde se nepřirozeně nasedu nad něčím, na čem by ostatní lidi jenom mávli rukou. Tak dneska bych s vámi rád mluvil o tom, jaká já jsem hnusná svině, která chce mít hodně prachu. Víte, tohle video by se dalo tak nějak lehce svařit do takový té hlášky. Peníze nejsou důležitý, ale radši budu bohatý a nešťastný, než chudej a nešťastný. OK, to je prakticky celý video, teďka klidně můžete jít a nebo dál poslouchat výplody mé choré mysli. Z lidí, kteří tvrdí, že prachy jsou nějaký zlo, mám kolikrát ten pocit, že oni si myslí, že jsou dvě cesty v životě. Můžete se vydat buď tou cestou těch prachů, toho, že budete mít na dovolený a takovýhle hovadiny, ale utrpení v životě, anebo si můžete vybrat cestu lásky a přátelství a všech těch krásných věcí. A samozřejmě ti lidé, kteří si vyberou tu cestu těch prachů a bohatství a blablabla, to jsou ty lidi, kteří trpí, kdežto tam jsou ty bohatý lidi, co mají přátelství a lásku. Já jsem možná divnej, ale tak nějak si myslím, že je možný mít oboje. V době, kdy jsem měl víc peněz, než mám teď, tak jsem neměl pocit, že můj život najednou postrádá lásku. Ano, je pravda, že pokud se kompletně zaměříte na kariéru a budete se věnovat jenom tomu 24 hodin denně, ani nebudete spát, tak toho můžete litovat. Protože fakt nemusíte mít čas na tyhle ty věci. Ale to, že jste si schopný vydělat nějaký peníze navíc, to akorát může obohatit váš život. Úplně zřejmě. Teďka nedávno jsem viděl nějaký článek o tom, že nějaký hippíci si postavili někde nějakou chatrč a žijou tam prostě jako, tuším, že říkali jako jeskyní lidé nebo něco takového, prostě s tím, že všechno získávají z přírody a blablabla. A tím chtěli dokázat, že tak jde žít. No do prdele, my víme, že tak jde žít, my to víme už jenom kvůli tomu, že tak jeskyní lidé žili. Tady spíš jde o to, že dost nás takhle žít fakt nechce. Popravdě já si nedokážu představit horší život. Popravdě, já si nedokážu představit horší život. A to ne kvůli tomu, že by bylo strašný žít blízko přírodě. Já proti přírodě nemám, osobně si teda myslím, že my všichni jsme součástí přírody už jenom tím, že jsme se narodili na této planetě. Spíš jde o to, že já mám prostě ambice. Já mám velký ambice, mám divný ambice a to je to, co mě činí šťastným. Kdybyste vzali tohle ode mě, tak já bych cítil neuvěřitelnou prázdnotu. Kdyby prostě celý můj smysl života měl být jenom o tom, že budu mít dítě, vychovám dítě a pak umřu. Abych zachoval koloběh tohle druhu, který existuje jen proto, aby dál existoval. Stejně jako to mají všechny ostatní zvířata. Nemám zájem. Mě prostě baví snažit se získat něco víc. Pravda, to něco víc může být jenom blbá sbírka zbraní za mnou, nebo sbírka her tamhle, nebo prostě to, že kumuluju odběratele. Je teda pravda, že dost částí mého života se vlastně točí kolem peněz. Abych měl dost peněz na to, abych si mohl koupit další sběratelskou edici, abych měl dost peněz na to, abych mohl letět na Elbrus a pokusit to znovu vylézt, ale prostě mě to tak baví. Můžete si říkat, že tohle je vykonstruovaný štěstí systémem, ale pokud cítí úplně stejně jako jakýkoliv jiný štěstí, kurva, není to štěstí. Jenom abych uvedl, tímhletím neříkám, že člověk má být nějaká ovce, vždycky máte myslet sami za sebe nějakým způsobem. Už jenom kvůli tomu, že absolutně nesnáším to slovo ovce v tomhletom kontextu. Jen se tím snažím vyjádřit, že peníze jako takový nejsou žádný zlo. A chtít je získat poctivým způsobem z vás nedělá nový Hitlery. Takže to je asi tak všechno, co jsem k tomu chtěl říct. Samozřejmě nechte mi komentáře v komentářích, ty nejlepší, nejkrásnější, nejúžasnější budou na konci příštího videa. Zároveň mě můžete sledovat na Facebooku a na Google+. Tady jsou moje další videa, koukněte na vědecký kladivo, zatím se mějte a čau.